Clash Royale. Čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska si zahrajeme další challenge, kterou tentokrát navrhl Legend. Dávám sem jeho komentář, abyste se ho mohli v klidu přečíst, ale já vím už, o co jde. Půjde dneska o All Elixir Challenge. To v podstatě znamená, pokud jsem to dobře pochopil, že každá karta, co budu mít v deku, bude stát jiný počet elixíru. A já jsem si sestavil takovýhle dva deky už dopředu a hnedka vám je ukážu a uvidíme, jestli něco z toho bude fungovat. Takže první dek tady máme s Golemem a Pekou. Golem je mimochodem jediná karta, která stojí 8 elixíru, doteďka jsem to nevěděl. A muškety jsou asi jediná karta, která stojí 9 elixíru, ty tady teďka nemám, cože? Jo, protože to mám seřazený podle toho, jak jsou vzácný. Nevadí, zpátky k tomu deku, máme tady samozřejmě Peku, protože potřebuje něco, co dává velký damage. Golema máme jako velkýho tanka, elixír kolektor je tady nezbytný, protože dek stojí 4,5. Pak tady máme Executionera, něco proti vzduchu, že jo? Dark Prince, který je teďka hodně v metě, Goblin Gang to samý. Potřebujeme nějaký spell, takže jsem vzal Zap a Ice Spirit je podle mě lepší než Skeletonit, takže jsem tam dal Ice Spirita. Pak máme ještě druhý deck, ve kterém je tentokrát Mega Knight a Muškety. Samozřejmě Elixir Collector, potom jsem sem dal Minion Hordu, Minera, kterýho můžeme právě s tou Minion Hordou spojit. Pak máme Minipeku, která se bude hodit proti tankům a takhle. Máme tady Lock, tentokrát jsem tam nechtěl dát Zap, aby to bylo trošku jiný. A máme tady opět Ice Spirita. Takže uvidíme, jestli nějaký z těch decků bude fungovat. Tentokrát si dneska koupím Grand Challenge, abyste mohli mě litovat, jak zbytečně utrácím gemy. A jdem na to. Uvidíme, jak to půjde. A doufám, že nám to najde nějakýho oponenta slabýho, stejně jako minule. Ať máme aspoň jeden ten win. Tak jo, popřeji mu good luck. A máme hnedka Elixir Collector v naší starting hand, takže proč ne, já s ním klidně začnu. A jsem zvědavý, co na nás vytáhne náš oponent. Má Gianta a Prince. Ale my naštěstí máme tu Peku, takže ta nám určitě hodně pomůže. Dáme sem ještě Zap. Super, zbavíme se těch betů. Giant nám sice dá docela velký damage, ale my to můžeme obrátit docela pěkný counter push. A uvidíme, co s ním vedem. Můžu za to hodit Goblin Gang, ale předpokládám, že on bude mít nějaký lock nebo něco takového. Má jenom Zap, ten mu tolik nepomůže. Ale má i druhého Prince, což je trošku škoda. Ale teďka Ice Spirit freeznul Taverku společně s tím Princem. To znamená, že jsme mohli dát velký damage. A teďka jsme v elixirové výhodě, protože máme ten kolektor. Dáme sem i tu Peku. Doufám, že si bude moct poradit s těma oběma Princema. Vypadá to, že to bude akorát stačit. A zatím to vypadá hodně pěkně. Budeme sem moct dát za chvíli druhý kolektor. Tím pádem se naše elixirová výhoda jenom ještě zvýší. Ale co mi teďka budeme dělat tady s tím? Asi to budu muset zapnout a pak sem dát Dark Prince. Prostě něco, aby ho to zničilo. On má ale hnusný poison, dám sem Ice Spirita, aby Giant nezničil naší taverku úplně. Ale myslím si, že pokud dáme na konci velký push s Golemem a Pekou, nebo stačí Golem a Prince, tak podle mě to bude naše zdrcující vítězství. To je úžasný slovo. Dáme sem Golema, za chvíli je double elixír, pokud nám zničí věž, tak to tolik nevadí, protože my pak budeme mít obrovský counter push, se kterým ho podle mě klidně dáme na 3. Uvidíme, co proti nám vytáhne, nebo že by to vzdal. Nejpadá to, počkáme si, až Princové přejdou sem. Pekka si s nima v pohodě poradí. Aspoň doufám, dáme tady Executionera proti Goblin, není to Goblin Gang, jsou to Spear Goblini. Pak tady máme Zap proti Betům. A jak jsem říkal, naše elixirová výhoda je prostě moc velká pro našeho oponenta a vypadá to na opravdu zdrcující výhru. Ice Spirit zabije společně s Dark Princem úplně všechno, co tam má. Dáme sem ještě Peku, Goblin Gang, nevím, jestli ho dáme na ty 3. Možná, že to nestihneme. Asi ne. A my možná budeme mít i co dělat, aby jsme to udefovali. A měl by to jít v pohodě. Dáme sem Golema. A ten jako tank na těch 10 sekund bude úplně v pohodě stačit. Nemá podle mě žádný jiný spell, možná Zap nebo Lock, ale tomu už nepomůže a vyhráli jsme to. Super, tak tentokrát se nám to opět podařilo. Jsem rád, že tady ten deck funguje.
Dáme si s ním ještě jednu bitvu a potom ho schválně měníme za ten druhý deck a uvidíme, jak bude fungovat on. Takže jdeme do druhé bitvy a za to vyjde stejně jako teď. Uvidíme, jestli bude mít zase elixír kolektor, máme ho, což je super. Počkáme si 10 elixíru a potom ho tam plácnem. Hop. Má banditu, ale to by nemělo tolik vadit. Máme proti ní Goblin Gang, ale má hnusný poison. Což je trošku škoda, ale nevadí. I tak, z toho dostaneme aspoň nějaký elixír navíc. A uvidíme, co bude hrát. Já tam nechci položit zbytečně samotnou peku. Takže sem dáme Executionera. Ten nás zbaví těch minionů. A vypadá to, že půjdem asi proti dalšímu týpkovi, co hraje dva prince. Je to dost možný. Tu peku jsem použil zbytečně brzo, ale to nevadí. Nevím, jestli něco používat, necháme to asi projít, uvidíme, jak se s tím oponent poradí. Předpokládám, že vytáhne druhého prince, nebo svoji vlastní peku. To jsem opravdu nečekal. A já se bojím položit ten elixír kolektor. Víte co? Zkusíme to. To možná byla hloupost, co? Nevadí. Dáme sem Goblin Gang, snad to dokážu defovat. Čekal jsem, že nám tu taverku sundá a potom by ten Dark Prince šel na náš elixír kolektor, pokud by ho položil špatně. Ale i tak nejpadá to moc dobře. Možná jsem to jenom prostě pokazil. A já asi tady vytáhnu golema a zkusíme se nějak přes jeho peku dostat. Uvidíme, jestli to půjde nebo ne. Máme tady, budeme potřebovat Executionera proti jeho minionům. A samozřejmě něco na zničení jeho peky, takže otázka je, jak to použijem. Executioner na Elektrovizarda, bohužel se na něj nezaměřil. Nevadí. Dark Prince proti Dark Princeovi. Zatím to nějak vychází. Aspoň něco. Banditka nás docela ničí, lock taky. A uvidíme, jak si s ním poradíme. Ta banditka je fakt OP. Absolutně zničila náš push. Víc než ta peka, zničila ta banditka náš celý push a myslím si, že tohle bude bohužel tentokrát prohra. Vždycky se nemusí dařit. A já jsem to podle mě pokazil. Měl jsem podobný deck, jenomže on to zahrál líp a prostě to vyhrál. Když jsme bojovali díl, tak podle mě bych měl šanci to obrátit, ale bohužel jsem to pokazil, takže bude mít 1-1 v Grand Challenge. Nevadí, zkusíme teďka ten druhý deck a uvidíme schválně, který z nich je lepší a jestli vůbec ten druhý bude fungovat. S Meganitem se nehrá docela dlouho, takže se na ně těším. A s ním jste teda, co tady máme, Lock, Minera. OK, snad to bude fungovat, uvidíme. Opřejmě zase oponentovi good luck. A my bohužel nemáme kolektor v naší starting hand, takže uvidíme, co udělá náš oponent. Dal tam Spear Gobliny, tak jsem aspoň mohl procyclit Lock. Ale bohužel opět nic, co by nám moc pomohlo. Nebo tím pádem opět jsme nedostali elixír kolektor. A vypadá to, že to bude snad naše poslední karta. To se mi vůbec nelíbí. Dáme sem teďka Minera. Což nebylo úplně chytrý, protože ty Spear Goblini se proti němu obrátějí. A prostě potřebuju k tomu kolektoru procyclovat. A náš oponent nás nenechá, protože tady položil Mortar. A sakra. Budeme potřebovat naši vlastní hordu na zničení jeho hordy. Mortar naštěstí téměř umře, dá možná jeden hit, ale to nevadí tolik. Ale my konečně máme ten elixír kolektor, takže uvidíme, jestli oponent nás ho nechá položit. A pokud ano, tak bychom se měli dostat do elixíru výhody a potom to případně vyhrát. Tak se na to vyjde. Ježiši. Nenechá nás prostě nic použít. Nenechá nás položit ten kolektor, hajzel. Bez něho jsme úplně v čoudu. Ajajaj.
Fakt nás ho nenechá položit, dámy a pánové, nenechá nás ho položit. A tohle prostě vypadá velice špatně. Mortar střílí naše taverky. Hok nám ji ničí. Teďka nás rozdrtí tou jeho minion hordou. A já jsem prostě proti němu nemohl dělat vůbec nic. Ach jo. Nevadí, můžeme tady lognout Goblin Gang. A teďka je double elixir, takže je čas to pořádně rozjet. A doufám, že nějak doděláme tu jeho pravou taverku a potom se případně přesunem na tu druhou. OK, dám mu teďka sice Rocket Value, ale to tolik nevadí. Budeme potřebovat tu minion hordu, pokud chceme zůstat tady v té hře. Dáme se minera. To Ice Spirit ale použil docela dobře. A i tak naši minioni stále žijou. Budeme potřebovat něco, aby jsme to dodělali. A myslím si, že ten miner bohužel nebude stačit. Uvidíme. S pomocí minionů to nakonec ničí. Wow. A my teďka se přesouváme do overtimeu a jsem zvědavý, jak tohle dopadne. Oh, náš oponent je dost agresivní. Uvidíme, jestli se mu to vyplatí. Vypadá to, že i docela jo. A my teďka máme tady push na jeho taverku. Jsem tady lognout Spear Gobliny. Doufám, že lognem. Bohužel se to tolik nepovedlo, jak jsem čekal. Dáme sem tři muškety. On nám to ale uraketuje. Kasakra. Dobrý, naštěstí myslím tu jednu mušketu. A my teďka doufám, tady bude mít rozhodující push. OK, já jsem napnutej. Dáme sem minera. Predikneme tady ty Spear Gobliny. Super, to se vyplatilo a vypadá to, že to vyhrajeme tady s tím deckem. Super, velice napínavá hra. Nečekal jsem, že to obrátíme, ale podařilo se to výjimečně. Máme 2-1. Super. Tyjo. To bylo těsný. A dáme si další bitvu tady s tím deckem. Tak jo, zase máme good luck. A tentokrát máme ale štěstí my, protože máme ten elixir kolektor v naší starting hand. To je všechno, o co žádám. A já budem díky tomu moc začít v elixirové výhodě. Pokud nebude mít nějakého minera, to by potom mohl být problém. Zatím jsem dal asi Ice Spirita. Dáme sem i Mega Knighta. To nevím, jestli se úplně vyplatilo, dáme sem hordu. Potřebujeme nějak zničit jeho Goblin Headku. Naštěstí Inferno Drag se přeměřil na naše miniony. A tohle si to vypadá docela dobře. I když on měl šípy, ale nevadí. Máme podle mě elixirovou výhodu. Necháme si teďka projít ty Fire Spirity a potom tam zandáme asi tři muškety. A uvidíme, co proti tomu náš oponent bude dělat. Možná má poison, možná ne. Máme teďka tady překvapivý push. Uvidíme, co proti tomu bude mít. Má bohužel Mega Knighta. A já jsem sledoval tu levou stranu, takže jsem nestihl hodit minera. Bohužel na tu pravou. A to tolik nevadí, budeme tady muset lognout ty spirity. Mega Knight nám sice skočí na taverku. A my máme teďka našeho vlastního Mega Knighta na ten gank. Takže v pohodě. Dám sem asi minera. Vím, že tam hodí Inferno Draka. Ale právě proto teďka bude moct Mega Knight chvíli tankovat pro toho minera. Ale my jsme bohužel ztratili naši elixirovou výhodu. Ale bude double elixir a jsem zvědavý, jak tohle dopadne. Má šípy. Ale i tak ta horda by to měla zabít včas. Super. A otázka je, co teď dělat. On možná čeká na to, až položím elixir kolektor. Takže se dočkal. A tohle vypadá velice špatně. Uvidíme si to, muškety stihnou sundat, bohužel nestihli. Teďka naběhnou do té bomby, tohle bylo velice špatně zahraný, dámy a pánové. Velice špatně. A my teďka dáme velký push na jeho pravou stranu.
Vím, že má Goblin Gang. Můžeme se ještě tak hodit ten lock. A nevypadá to zase tak špatně. Miner dal docela velký damage. A my teďka nemáme spell, kterým jsme to dodělali. Musím sem dát tři mušketty rychle. Balon se nesmí dotknout naší věže. Ani ta jeho hnusná bomba. Dáme sem minera rychle. Uvidíme, jestli se stihne dodělat. Dáme sem lock. A zvládli jsme to, super, další hra vítězná. A tady ten deck se mi docela i líbí. Funguje. Aspoň tak nějak. Takže máme tentokrát 3-1 pro nás, super. Tyjo, já si myslím, že bychom se měli dát ještě jednu bitvu. Nevím s kterým deckem, ale dáme si to ještě jednou tady s tím, tady ten mě asi baví víc. A potom ukončíme to video, uvidíme, jestli to dokážeme zakončit výhrou. Nebo to bude prohra jako obvykle, uvidíme a snad nám bude přát štěstí a bude mít ten elixír kolektor. Prosím. Jo, máme ho, super, tak jo. Takže s ním budeme moc jednoduše začít. Máme ještě tak minipeku, aby ho mohla chránit. No, mohl chránit. Minipeka je vlastně kluk. Oh, teď jsem ten lock z nervozity misnul. Ale dobrý, zvládli jsme to. V podstatě jsem ho nemyslil, jenom jsem dal o jeden doleva. Takže to bylo v pohodě stále. A my teďka budeme mít solidní elixirovou výhodu. A můžeme klidně začít třeba mušketama. Má elixir kolektor, na který my musíme použít našeho minera. Tady to prostě jinak nejde. Musíme ho nechat mít elixirovou výhodu, nebo dorovnat naší. A vypadá to, že se nám to podaří. Zničili jsme mu kolektor za pozitivní elixir trade. Oh, on teďka bude mít ale minera na náš kolektor, ale trochu pozdě. Jeho horda dá sice nějaký menší damage, ale zatím s přehledem vyhráváme a bude mít další kolektor, na který on ale minera nebude mít, protože se teďka vyplejtval, takže ho sem hezky dáme. Až bude mít 10 elixirů radši, počkáme. Vím, že tam pravděpodobně hodí ten Battle Ram a Goblin Gang, a na to máme zase ten lock. A on má taky 3 muškety. Tohle bude zajímavý battle, dámy a pánové, tohle bude velice zajímavý. Já se asi hodím toto sem. Nechám tu mušketu dát nějaký ten damage. Dáme sem Ice Spirita. Dobrý, aspoň něco. Nevím, jestli jsem to zahrál zrovna dobře, ale něco tam jsem udělal. Dobrý, Mega Knight snad zabije ten Goblin Gang. A tentokrát je řada na nás, a jsme položili ty 3 muškety. Super, tak jo, má poison nebo ne? Uvidíme, předtím ho nepoužil. Dáme sem minera. Teď se dáme Mega Knighta. Oh, a uvidíme, co bude dělat proti našemu velkému puši. Dáme sem naší vlastní hordu, protože ji nepotřebujeme na obranu proti jeho hordě a to se vypadá docela dobře. Můžu tady lognout klidně ty muškety. Měl by je to zabít společně s kolektorem a tohle vypadá na úžasnou výhru. 3 muškety do středu, proč ne? Možná proto. Malo jsme zničili jeho levou taverku, klidně si tam dovolím dát teďka minera. Už mě to v podstatě nezajímá a super. Podle mě tady nemůže teďka náš oponent už vůbec nic udělat. Možná by nám mohl ještě nějak s nějakým zázrakem sundat jednu taverku, ale jo. Super, vyhráli jsme to s přehledem. Možná nejlepší hra ze všech. Pak se mi to líbilo. Pěkný a já doufám, že vám taky. Pokud byste si chtěli zkusit tady ty decky doma, hnedka vám ještě ukážu, abyste si je mohli okopírovat. Takže první tady máme s Mega Knightem a třeba mušketama. Kolektor prostě nesmí chybět. Minipeka, horda. Horda se dobře kombinuje s tím minerem, i když jsem tady to kombo v podstatě nikdy nepoužil, ale nevadí, Ice Spirit se tam určitě hodí. Potom tady máte lock proti Goblin Gangu a takovým různým věcem. Strašně moc užitečná karta. A potom ten první deck, se kterým jsme hráli, taky není špatný. Golem, peka. Proč ne? Je tady kolektor, který je prostě potřeba, když ten deck stojí 4,5. Executioner proti vzduchu, Darkling, který je teďka v metě, hodí se. Pak tady je Goblin Gang, který samozřejmě taky je v metě. Zap prostě potřebuje nějaký spell a Ice Spirit je úžasná karta za jeden elixír. Skeletoni, bohužel 3, jsou moc málo.
Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, hoďte dolů like, pokud ne, hoďte dolů dislike a pokud jste to nový, můžete dát odběr a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čus.